Už se moc těším na své krásné hosty, na vaše hosty. Dnešní večer v Ústí nad Labem. Dovolte mi, abych tady nejdříve přivítala toho, kterého již znáte, představitele Vladimíra Maigretho, Mária Kubece. Přátelé, to může být dlouhý, protože Mário, a musím se přiznat i tak trochu já, jsme nevyužití komici, víte. My pořád dostáváme nějaké závažné role a pořád čekáme, že nám někdo napíše nějaké komediální duo, viď, Marinelli. Tak teď tedy ještě ta vážnější skupina lidí, kteří přijdou, zkus se udržet nějak, jestli to bude. Hudební kolega, ostravský zpěvák Patrik Jí. Dámy a pánové, hosté dnešního večera, Eva Cermanová, která tu pečuje o všechny kurzy kolem mistra Borise Tichanovského, která zároveň bude překládat dnešní večer, a mistr Boris Tichanovský. Zdravstvujte. Teď nevím, jestli je Borka zapnutý, protože jsem ho, asi ti budu muset s odpuštěním vlézt do kalhot. Ne? A je to v pořádku. Omlouvám se, Borisi. Teď už by měl být Boris připojen. Můžeme to vyzkoušet, je Borka připojen? Páni zvukaři, Borinko, můžu poprosit, jestli by si něco řekl? Rád vás vidět. Tak není připojen, poprosím. Pánové do zvukové kabiny, jestli byste mohli zapnout i port, aby byl slyšet. I Boris Tichanovský. Můžeme ještě Borisi zkoušku? Udělím. Spasíba, všeho chrašo. Teďka ještě s dovolením se omlouvám. Teď pochopíte, jak výborní jste všichni ruštěnáři. Protože budete všichni perfektně rozumět. Bude se vám zdát, že Eva Cermanová tu dnešní večer ani není potřeba. Ale to je jenom zdání. Protože Boris, on už vlastně nemluví ani rusky. Ani česky. On totiž vytvořil novou řeč. Možná, že to je ta nová univerzální řeč. Rusko-český dialekt. Rusko-český dialekt. Jo. Ještě teda s dovolením, ještě, pane zvukaři, já ještě tady teda je, cítím, že potřebujeme vyladit, že tady něco prozvučuje. Nejde. A ten nejde, a to my už víme. On i zlobí, tenhle ten reprák. Ale důležité je, že nás dobře slyšíte, případně vidíte, kdybyste nás neslyšeli. My eventuálně, když by nám vypl zvuk, tak prostě jsme se schopni dohovořit i pantomimou. A u Borise je vlastně to nejdůležitější toho neuvěřitelné poselství, které rozdává jak Českou republikou, tak Ruskem. Poselství, že člověk má nejenom právo. Nejenom právo, ale také samouzdravovací dar. Jo, to je vlastně ten port, to bude ten port. A tak trošku ten port, malinko gay, malinko gay ubrat. Bude super. Tak. Ne. Ještě? Trochu. Na tom portu. Na tom portu ubrat trochu zvuku. Game. Game. To bylo anglicky.
Je možná já vás bym. Aha, tak to možná problém bude mít. Já vás bym často. A rád. Jsem taková vazba. Ну, пока вы поговорите, Борьк водку выпьет. Vy laďte, prosím. Je prostě potřeba zřejmě Borise Tichanovského nebo Maria Kubece trochu stáhnout, aby nám tady takhle nezvučeli. Ale Borko, to byl samozřejmě humor. Piješ alkohol? Pil jsi někdy alkohol? Alkohol? No, já nepiju tvrdý alkohol, ale bokal vína pěkného českého, tak vypiju. Já nepiju tvrdý alkohol vůbec. Ale pohár dobrého českého vína, to se rád napijí. Eva není... Ale ní. Takhle, dneska to tady bude takový jako zábavný večer zvukový, že my budeme ladit, protože se i stát, že budeme ladit celý večer, aby jsme se naladili. Ale my už víme, že vy rozumíte i rusko-česky, takže je to dobrý. A dobře, když už jsme u toho alkoholu nebo u toho pití, je strava pro tebe důležitá? Řešíš ji nějak? Je pro nás, pro lidi důležitá strava z tvého úhlu pohledu? No, z mojho úhlu pohledu. Nada pítat se tak, jak pítali se naše předky, slavěni. Вот это důležitější. Tak je potřeba se stravovat tak, jak se stravovali naši předci, Slované. To je důležité. No, vlastně... Я всегда вспоминаю слова великого Златоуста. Это великий христианский казатель. Takže velký křesťanský kazatel Jan Златoustý, tak na něj si vždycky vzpomínám, na jeho slova. Он говорил: "Не так важно, что в уста, важно, что из уст". Není tak důležité, co jde do úst, jako je důležité, co jde z úst. Да. Tak toto si vezmeme v srdci. Platí to i v cukrárně? Tak to je. Borko, ty jsi včera přiletěl z Ruska. Jak je v Rusku oproti Česku? No teď u nás léto, pěkně, a vás zima. Tak u nás v Rusku je léto, teplo a u vás je tady zima. Tak ale s tím ty si samozřejmě výborně poradíš, protože... takřka z divadla pojedeš hned na kurz, který je obzvlášť mezi ženami velmi oblíbený, a to je kurz štíhlosti. A tam věřím, že se pořádně zapotíte. Jo, i počasí si bude dobré, jak vždycky. Vot. S pohodou vždycky můžeme dohovorit se. Počasí bude dobré, jako vždycky, s počasím je možné se domluvit. Vot. И курс, как жизнь, будет моц пекный. Каждый раз, уже много лет, все губнут и все рады. Takže, ten курс bude jako vždycky moc pěkný. Všichni на нем rádi губнут, а vždycky это bezva. Да, первые два дня думают, переживем ли мы, а потом все счастные. První dva dny to tak přemýšlejí všichni, jestli to vůbec přežijí, a pak jsou všichni šťastní. Vy tam stavíte také saunu, speciální saunu. Da, u nás tam naše ruská, slovanská, tibetská sauna. My tam máme rusko-slovansko-tibetskou saunu. Da, která nepodčiňuje se zákonům Unie Evropské. Tato sauna se prostě nepodléhá zákonům Evropské unie. Da. И проводим честную куру каждый день, а еще мало того, каждый день еще, ну так, три, а негде и пять крат в день принимаем сауну. Takže málo toho, my tam děláme takovou velkou očistnou kuru organismu, kdy vlastně několikrát za den, no někdy tři, někdy i pětkrát chodíme do sauny. Вот, и проходит полная чистка кожи нашей, которая, может быть, годами была засоренная, она становится чистенькой. И все ненужное с нее начинает выходить с нашего тела. А пройдет там полностью очистить. Это все давай, я буду Эва перекладывать.
očistný proces tam bude procházet, kdy vlastně roky se může ta kůže prostě znečisťovat různými nečistotami a všechno to vyjde a jsme očištění. Да, поэтому самое главное для меня не так губнуть, как оздоровление. Pro mě na tom kurzu není tak důležité, aby ty dámy zhubly nebo páni, ale je pro mě důležité, aby se ozdravili maximálně. Ale hubnout. Ale hubnout. Да, и опять же еще важнее для меня меры. Если кто-то схубнет на 2-3 килограмма, сосед может и не увидеть. А когда в талии на 12 сантиметров, то уже заметит каждый. Takže pro mě ani tak není důležité, kolik kilogramů zhubnou, ale je pro mě důležité, jak se změní míry toho člověka. Když kolikrát člověk zhubne o 2-3 kilogramy, tak si toho třeba kolikrát ani soused nevšimne. Ale když zhubne o 12 cm v pase, tak toho si všimne určitě. Вот, так что у кого проблему приезжать, но самое интересное, курс построен так, что и у кого наоборот недостаточный вес, так он его начинает набирать. Так, ten курс je udělaný tak, aby ten, kdo prostě má třeba například i podváhu, podvýživu, podváhu, tak ten zase nabírá ty svaly. Takže ten kurz je udělaný univerzálně, že mohou přijet i ti, co potřebují zhubnout, i ti, co potřebují nabrat. To mě zajímalo, ti, kdo chtějí fyzičku jenom zlepšit. To mě zajímalo, kterých je tam víc. Ne, no víc, konečně ti, kdo chce zhubnout. Tak víc je tam samozřejmě těch, co chtějí zhubnout. A pak také na nás jezdí takzvané, my jim říkáme vychrtliny, a ty si jezdí dělat fyzickou kondici. Ty jsi tady vlastně naznačil, že se takto věnuješ fyzickému tělu, může se to zdát jako takové banální věnovat se štíhlosti, ale ty velmi upozorňuješ na to, že je to především o zdravém těle, je to o zdravé mysli, je to o tom uvědomit si, že to naše tělo je ta naše schránka, ten náš poklad, který si máme hýčkat. A ty jsi vlastně takto možná byl i hýčkán jako malý chlapec, protože jsi vyrůstal v rodině, kde se o zdraví hodně hovořilo a kde léčitelství bylo u vás i v tradici. No, tak raz o zdraví v moje rodině moc neřekalось, bohužel. Ono to úplně není tak. V mé rodině se o zdraví bohužel moc nehovořilo. Да, и moc добром здраві мої родичі не отличались. А мої родичі се просто не мали moc добре здраві. І замріли годні рано, коли мені було всього. Тато умер, коли мені було 7 років, а мамінка, коли 10. Takže a umřeli velice brzo. Tatínek mi umřel, když mi bylo 7 let a maminka, když mi bylo 10. Вот, а вот в родине, в родстве у нас был великий знаменитый лекарь. Tak ale v rodině, v mých prarodičích, tam jsme měli velikého znamenitého lékaře. Praděda. Byl to můj praděda. I babuška mě rozkázala, že on прожил очень долго. Бабичка мне вправила, что жил очень долго. И умел исцелить тех, кому не помогала медицина. А умел лечить и тех, которым не помогли лекари. А когда он решил, что пришло время ему идти в мир иные, а когда он решил, что настал его час, когда он должен уйти до света иных, то он собрал всех родственников. A tak si pozval všechny příbuzné. I řekl, že rodí u mě pravnuk, mladší. A řekl, že se narodí mladší pravnuk, mu. Který stane celitelem, bude mít sílu bolší, čím mám já. A který se stane léčitelem a bude mít větší sílu, než mám já. Tak vod. Bukvalně z 2 let já léčil všech. I broučkov, i životných, i dětí, i dospělých.
Prakticky od 2 let jsem léčil všechny. I broučky, žížalky, děti, dospělé, pejsky, kočičky, já nevím, co ještě říkal. Všechny. Všechny. Бараха был старше меня на 3 года, и его в убийце об этом ниц не занимало, его только техника, машины, конструкторы, так он всю жизнь и был инженером, и был связан с машинами целый свой живот. Мой браха, ten vůbec nikdy v životě neprojevil nějaký zájem o nějaké léčitelství, ten naopak byl technicky zaměřený a celý svůj život se zabýval prostě automobily nebo nějakou technikou. Вот. И вот когда мне было 10 лет, бабичка мне рассказала о прадеде. Když mi bylo 10 let, tak mi babička vyprávěla o mém pradědovi. И для меня это был шок. Pro mě to byl velký šok. Как мог мой прадед знать, что у меня будет интерес лечить именно у младшего правнука? Jak mohl můj praděda vědět, že já se budu zajímat o léčitelství jako jeho mladší pravnuk? Je to очень сильное влияние оказало на целый мой живот. Он как бы я уже знал, кем я буду. Tak to potom velmi ovlivnilo můj život. Já už jsem potom věděl, kým budu. И я специально не пошел в мединститут. Speciálně jsem nešel na lékařskou fakultu. Я хотел быть целителем и помогать тем, кому не поможет медицина. Я хотел быть лечителем. Хотел сам помогать тем, которым не помогла медицина. Так что так. Так заплать Пангу, что се стал лечителем, а что се стал tím, který nejenom uzdravuje nás jako jednotlivce, ale který naopak ve velkém společenství učí tomu, jak se naučit uzdravovat sami. A musím říci, že už se známe mnoho let a že když se účastním jakýkoliv kurzů, tak si uvědomuji, jak se neuvěřitelně věduješ lidem a co všechno jim předáváš. A mnohdy jsou to učení a kurzy, o kterých se příliš nemluví. Jsou to velmi zvláštní, tajný kurzy, jak vlastně pochopit sám sebe a jak se naučit pracovat s technikami, které tady třeba nikdo jiný neučí než ty. Jaké speciální kurzy ty vlastně vedeš? No, je to kurz Джона Девиташвили. Безконтактный массаж или энергетическое лечение. Tak například je to kurz Juny Davitašvili, je to bezkontaktní masáž paní Juny, je to energetické léčení. Вообще нельзя не вспомнить этого великого моего учителя, как Джона Давиташвили. Tak chtěl bych rád vzpomenout na tohoto velkého učitele, na paní Junu Davitašvili. Она лечила 3 генеральных секретарей Коммунистической партии Советского Союза. Лечила 3 генеральных тайника Советского Союза. Коммунистического? Да. Брежнева, Андропова и Горбачева. Брежнева, Андропова и Горбачева. Она лечила и была комарадкой папежа Иоанна Павла II. Pak léčila papeže Jana Pavla II. A byla jeho kamarádka. A přitom nikdy neskrývala ani před kým, že léčí jich bílou asyrijskou magií. Ona nikdy neskrývala, že léčí bílou asyrskou magií. Da. I generálních sekretářů komunistické partie, kteří не верили ни в кого, и папежа лечила магией, а он был рад этому. И генеральные секретари коммунистической страны, которые не верили в нич, потом папежа Яна Павла II, просто похопительно так, а она и лечила белую ассирскую магию. Вот. Ну и, конечно, у нас всегда не хватает времени на все Борькины сказки, а в Шахну я что говорю, в Шахну погадки, на курсах такие.
nám vždycky nestačí čas ve všech divadlech na Borkovy pohádky. A vždycky, to musí být mini pohádka, krátka. Vždycky, když vyprávím na svých kurzech všechno, tak jsou to pohádky, všechno, co říkám. Tak вот, буквально я Джуни вспомнил. У нас мой ближайший коллега, благодаря которому он схвалил все ипамы. Так мой близкий коллега, который схвалил все ипамы. Он закончил Карлов университет Теловихову. Докончил Карлов университет Теловиховы. И у него был один гениальный преподаватель, которого он на вид сважил. Který byl, měl geniálního pana profesora, kterého si velmi vážil. Říkal, že to je genii. Říkal, to je genius, jak přednáší, prostě je fantastický. I my ho řešili přihlásit, jak by v podárek na любой náš kurz. My jsme ho pozvali na jakýkoliv náš kurz jako dárek, mu to chtěl. No a potom já spросил svého kolegu Mirka. А расскажи мне несколько слов об этом профессоре, я ему подберу, какой курс для него был бы наилепший. Ну, а потом сам Миры ptal того своего коллеги, ať mi řekne něco o tom svém profesorovi, aby mu vybral ten nejlepší kurz, který se pro něj nejvíc hodí. Он говорит, ну, он такой еще старый был коммунист, материалист, ни во что не верит, а лихениальный. On říká, no on je to takový starý komunista, materialista, nic nevěří, ale geniální, opravdu výborný. Okay, no tak nejlíp kurz na Hubnutě, zapovědi Hippokrata, Pater Jacques Loube, Zrak, вот эти курсы для него будут аккурат. Tak jsem říkal, tak může přijet na Pater Jacques Loube, na Hubnutí, na poslední přikázání Hippokrata nebo na zlepšení zraku. Tyhle kurzy ty jsou pro něj ty nejlepší. No, dali mu programu, on говорит, no mně nejvíc podle času hodit вот этот курс, Джуна Давидашвили. Dali jsme mu program náš, rozpis časový kurzu a on říká, tak mně podle času se nejvíc tady hodí tenhle termín a to byl kurz bezkontaktní masáže Džuny Davidašvili. No, раз уж сказали, назад слово не возьмешь. Так, думаю, ну что уж можем, вкусим, как то будет выпадать. Так, ну, так мы říkali, ну так уж мы ему jednou řekli, так не дастся ничего сделать, мусим его взять, так увидим, как то будет выпадать. Ну и весь курс он участнил, ну и так как-то очень серьезно был, всю добу размышлял о чем-то. Так целую добу курсу се тогда участнил всего, але целую добу был velmi замышленный, было видеть, что премышлен. Я думаю, ну ты в последний день скажет, какие мы шарлатаны, и что только не вывадим. Так, Борка так, když на ней кукал, так се říká, ну так ты, když то, так ты нам на последний день курсу встане и řekne, какие мы шарлатаны, что тады не вывадим, ты нам дал. Да. Да, ну как, какая-то магия. Какая магия? Энергия. Энергия, что? Так вот, вот в последний день курс, говорю, ну, у кого какие, может быть, остались отазки? Последний день курсу, ptal jsem se, так, кто ма някакие отазки? А он поднимает руку, говорит, у меня нема отазка, я хочу ржиться. Так, а он зведал руку, а я не мам отазку, я бы хотел нечо ржиться. Встает и говорит, надо же, как бывает, целую жизнь человек живет и не знает, что энергия е. Она е! Такой восхищенный. Пан профессор встал и сказал, ну, то так, такhle бива. Просто целый живот человек не ви, что то е, что энергия экзистует, а она е. Так вот, и с тех пор он частично и по этой методике энергии и делает своим спортовцем. Tak a od té doby léčí tímto způsobem i energeticky své sportovce na fakultě. Вот, вот. Для меня это был, ну, великий подарок неба, когда умный человек, даже если он материалист, если он не верит ни в Бога, ни во что, может это принять, похопить, когда видит выследки. Про мне это был огромный дарок с неба.
kdy vlastně materialista, nevěřící člověk, který nic nevěří a přesto prostě je chytrý a přemýšlivý, takže nakonec se přesvědčí, že opravdu to existuje, funguje a je to tam. I přijme to. A přijme to. Přátelé, my máme před sebou dneska hodně plánů. Těším se na to, že se tady s diváky v sále budeme věnovat léčebné seanci. Ale já vím, že Borka miluje pohyb. A já mám teď takovou myšlenku, že by spolu s Patrikem se na to Boris Tichanovský nejdříve tak trochu rozcvičil, protože je mistrem. A já vím, že to vždycky říkám ne úplně dobře. Tai Chi Chuan. Да, тайцзи цюань. Тайцзи цюань. Да, и я представляю школу дремлющего тигра, тайцзи цюань. Я подготовил уже ряд чешских инструкторов. Я представляю школу дремлющего тигра, тайцзи цюань. А приправил сам тады в Чехах уж годне инструктору. Каждый год мы проводим курсы тайцзи цюань, я написал книгу тайцзи цюань, которая вышла на чешском языке и вместе с учебным DVD. Каждый год делаем курсы тайцзи цюань, а учим курсисты. Потом сам написал книгу, которая вышла в чештине с учебным DVD-чком, которая в продаже. Да, вообще я довольно... Книг на чешском языке выпустил больше, чем на русском. Я сам в Чехах видал вид книжек в чештине, чем в русском. В русском. Ну, все-таки я у вас 27 лет. Так я сам тады 27 лет у вас в Чехах. Да, я... Цестуйцей там особо. Да, я фигра тут, фигра там. Но больше времени провожу в Чехах, чем в русском. Takže ano, já jsem i tam, i tady, ale větší část času jsem v Čechách. Вот и хочу вам показать сейчас наш краткий, у нас есть и длинный комплекс, покажу вам краткий комплекс тайцзи цюань, вот, реальный, не Мао Цзэдуновский. Так, укажу вам краткий комплекс тайцзи цюань, мы имеем и дальший комплекс, але tady ukážu ten zkrácený, a je to ale ten pravý, tady to pravé tajci, co ani není to Mao Tse-tungovské. No to já očin rád všichda, je to dělo v místě s Patrikem, s mojím drogem a kolegou. No jenom poprosím pana zvukaře, ať vypne všechny ty ostatní mikrofony i ty porty. Jo, stačí jenom zamutovat, jo. Děkuji. Thank you.
žlutej. Tak poprosíme, jestli bychom zase mohli být větý. Je totiž ještě jenom, paní zvukaři, já vím, že se to možná může zdát, že tady není tolik potřeba zvuku, ale my zároveň děláme i záznam, videozáznam a potřebujeme být slyšet. Děkujeme moc, tak jestli byste nás zase mohli zhlasit. Děkuji. No, jo. No, to bylo hezký. A mě by zajímalo, jestli Borek už, jak působí v té České republice, jestli měl nabídku léčení z nějakých vysokých politických sfér. Protože to jsou samý těžký případy, Borku. Jestli si na ně troufáš třeba vůbec. Ale já, jak pravilo, vždycky léčím těch, koho rád léčit. A vysokou politiku já nerad. Já léčím ty lidi, které chci léčit, které rád léčím. A vysoké politiky já nemám rád. Takže já radši babiček. Já mám radši babičky. A oni jsou hodní, to jsou takový dřímající tygři všechno tam. Naštěstí se Borka rád věnuje nám, co chodíme nohama na zemi, co pod našima nohama rozkvétá tráva a květiny. Já jsem nějak začala básnit, promiň teď úplně. Kdyby jsi se ztratil, tak já jsem taky ztracená, je to v pořádku. Ale já tak pomalu právě přecházím k tomu, že bych se tě ráda zeptala na léčebnou seanci, na to, jaké to je, když léčíš, tak to vlastně velké množství lidí a jak se připravit na to, abychom co nejlépe vstřebali tvé působení. Самая главная моя činnost – это проведение лечебных массовых сеансов. Moje nejdůležitější činnost je dělání právě těch masových léčebných seancí. Я проводил сеансы по целому Советскому Союзу. Я сам делал сеансы в целом Советском Союзу. Хорошо знал Алана Чумака, величайшего специалиста и мага. Добре сам знал Алана Чумака, великого специалиста, мага а на лечебные сеансы. Вот. Пару лет назад практически я с ним договорился, чтобы он провел сеансы в Чехии. Мы с ним хотели провести вместе турне по Чехии. Это пару лет спадки, где сам со с ним домовил, что бы приехал к нам до Чех, а уделали бы мы пару сеансов тады у нас в Чехах. В том числе и сполечные сеансы с ним. Хотел сам делать и сполечные сеансы, чтобы мы сполу делали эти сеансы. Но не подарилось ему, в общем-то, проблемы со здоровьем начались у него, и, в общем-то, он уже ушел от нас в миры иные. Так не подарилось. Bohužel se mi to nepodařilo, protože začal mít zdravotní problémy a už prostě odešel do světů jiných. Вот. Слишком много он брал на себя, слишком много он лечил, и слишком сильно он переживал неправду. Bral na sebe přes příliš, snažil se prostě pomáhat a špatně nesl takovou tu nespravedlivost, nepravdu. Когда он делал лечебные сеансы в Русско? Když dělal léčebné seance v Rusku? По телевидению. В телевизи. Так пришло более 3 миллионов хвалебных писем. Přišlo více jak 3 miliony pochvalných dopisů. А тот месяц, который он делал сеансы, в тот месяц. Ten měsíc, kdy dělal pravidelně seance léčebné. Намного упала начебность врачей, вызов саниток. Так se mnohem snížil prostě návštěva u lékaře, potom kdy se zvali sanitky k něčemu, k nějakým případům prostě. А самое главное, в двакрат упали тиражбы в лекарнях. Ale to nejdůležitější, co vlastně bylo hůře, že dvakrát se snížily tržby lékárna. Вот этого ему и не простили. To tomu neodpustili. Да. Вот.
пригласили Кашпировского, але он ему подготовил почву, Алан Чумак. А Кашпировский казался тоже очень талантливым человеком, гениальным. Potom pozvali pana doktora Kašpirovského, mysleli si, že ten to pokazí, jenomže tím, jak on měl už připravenou tu půdu od Alana Čumaka, tak pak jakoby Kašpirovský byl taky výborný, protože prostě on Alan Čumak rozkryl lidi, oni stali готовы přijímat seance, oni научились věřit v zázraky. Alan Čumak už připravil panu doktorovi Kašpirovskému ty diváky, a otevřeli je, oni začali být vnímavější k energii a tak dále, tak i panu Kašpirovskému se to hodně dařilo. Да, и они научились верить в зазрак, который можно получить от этих сеансов. A lidé se naučili věřit v ty zázraky, které se mohou stát při těch seancích. Вот, но поскольку Кашпировский работал более грубо, в том числе и применяя гипноз. Ale Kašpirovský pracoval tak jako hrubším způsobem, ne tak jako Alan Čumak, a používal i hypnózu. Energii ublížit nelze, a hypnózou možno. Energii ublížit nelze, ale hypnózou ano. I na 1000 člověk, kterým pomohl Kašpirovský, jednomu poškodil. Takže na 1000 případů, kterým Kašpirovský pomohl, se stalo, že jednomu ublížil, že mu bylo hůř. Da, no, когда смотрит это около 100 milionów. Ale když se na ty seance dívá kolem 100 milionů lidí, tak už je velké množství poškozených. Tak se nazbíralo i větší množství poškozených. I to dalo povod v Rusku oficiálně zapřítit léčebný seans через televizi. Takže to potom bylo důvodem k tomu, aby oficiálně v Rusku zakázali ty léčebné seance přes televizor dělat. Вот. А это коснулось меня. В это время как раз мне предложили телевизионную программу в нашем краевом телевидении, Воронежском. Так, то се bohužel потом дотко и мне, protože já zrovna v tu dobu jsem byl na rozkvětu a měl jsem prostě v naší voronežské televizi nasmlouváno x seancí léčebných. Вот, и у меня были обровские, наполеоновские планы на эти сеансы. Я имел наполеоновские планы с теми-то сеансами. Я хотел и научить не только лечить, но и научить людей, чтобы они могли друг друга такие лечить. Я сам не хотел jenom полечить ты люди по телевизии, але хотел сам их научить, аби се умели один другого лечить. Але всё было заказано. Ale když všechno zakázali. Tak вот, если Анатолий Кашпировский как-то нашел себе, он до сих пор проводит лечебные сеансы в культурных домах. Анатолий Кашпировский покрачивал в той праце до днешней доби, pořád делал лечебные сеансы в неяких культурных домах. На несколько лет он уезжал за границу, пока немножко все уклиднилось. На несколько лет отъел до заграничий, než se там všechno так jako утишило. Вот, ну... Вся пресса получила четкое задание травить Кашпировского, травить Чумака, главное, травить этот метод. Takže celý ten cíl byl o tom, aby se prostě diskreditovala ta metoda, prostě aby prostě znemožnili jak Kašpirovského, tak Čumaka. A hlavně Čumaka, jak toho nejsilnějšího. Hlavně pana Alana Čumaka, který byl nejsilnější. Jo, to je točím. Тяжко нес и наконец все-таки не выдержал. Он то очень тяжко несо, а наконец то просто не выдержал. Вот. Ну, я провожу свои сеансы, вот. И сейчас мы проведем с вами. Как лучше вам приправиться, вопрос был. А это на хвылочку вспомнить о том, какие у вас есть проблемы и захотеть от них избавиться. Tak, dotaz byl, jak se nejlépe připravit na takovou léčebnou seanci. Je to o tom, že na chvilinku si pomyslete o těch problémech, které máte. Prostě a chtíte, aby se vám uzdravili. Na chviličku. Na chviličku stačí. Как бы позволить мне убрать вашу проблему. Ведь белая магия гласит, что мы не вправе лечить никого без согласия. Вот этим тем, чтобы вспомнить о своей проблеме и захотеть от нее избавиться, это как бы вы меня попросили о лечении.
A je to stačí chvilinku pomyslet na ten problém, který máte a chtít se jeho zbavit. Protože bílá magie, ta má pravidlo, že člověk nesmí léčit někoho, kdo o to nepožádá, kdo to nechce. Tak tím, že pomyslíte nad tím problémem chvilinku a dovolíte vlastně Borisovi, aby vás od toho problému zbavil, tak se může stát ten zázrak. Да. И поверьте в зázrak. На Востоке говорят, зázrak никогда не придет к тому, кто не готов его принять. А на Východě vždycky říkají, зázrak nikdy nepřijde k tomu, kdo není připraven ho přijmout. Так вот, ну это еном на хвилочку. А потом запомните о своих всех проблемах и болезнях и подумайте о чем-то приятном. Вспомните, может быть, какую-то свою доволенную веску. Вспомните нечто веское. На тот проблем помислите jenom на хвилинку, а потом уж се просто уволните, мислите на něco krásného, на nějakou třeba svoji dovolenou, nebo на něco, co jste zažili překrásného, abyste byli prostě uvolnění a v klidu. Хорошо, вот абсолютное большинство из вас уже готово принять můj seans, přijmout этот dar Boha. Takže absolutní většina z vás tady už je připravena přijmout tu léčebnou seanci, přijmout ten dar od Boha. Да, вся энергия от Бога – это дар, который дает Господь. Veškerá energie je od Boha. Je to dar, který nám dává Bůh. И каждый из нас эту силу в себе имеет. Každý z nás v sobě má tu sílu. No, u koho-to ona už čuť probudilse, u koho-to ona ještě spí, neважno. U někoho se ta síla už probudila, u někoho ještě spí, to není důležité. Každý z nás má své předurčení. Tak každý z nás má své předurčení. Tak вот вы можете иметь глаза открытые, можете их закрыть. Můžete mít oči otevřené nebo je můžete zavřít. Лучше, если ручки будут лежать ладошками вверх. Ну, такие-то не обязательно. Je lépe, když budou vám ruce ležet dlaněmi vzhůru a nebudou se vám ruce dotýkat. Je lepší mít je, ale to taky není tak důležité. Ale taky-to není tak vážné, kde oni budou u vás i vměstě, taky может быть и зázrak придет. Takže i to není tak důležité, prostě možná, že i když budete mít ty ruce obě takhle spojeny, tak se ten зázrak může přijít. Хорошо, главное, чтобы вы хотели быть здравыми и счастливыми. Hlavní je chtít být zdravý a šťastný. Хорошо. Улыбнитесь, подумайте о чем-то хорошем. Tak usmějte se, pomyslete na něco hezkého. I naslouchejte svoje tělo. Jestli vám bude chtít dělat jakýto jemný pohyb, můžete ho dělat. A poslouchejte své tělo. Jestli se vám bude chtít udělat nějaký jemný pohyb tělem, klidně ho udělejte. Неважно, на первом вы ряду или на последнем, никакого значения это не имеет. Není důležité, kde sedíte, jestli jste v první řadě nebo v poslední, to nemá vůbec žádný význam. Yeah.
ците мої руці в вашому тілі. Глубокий надих, отевржете очі, а усмійтеся. Глубокий надих, отевжете очі, а усмійтеся. Дай Бог вам здраві. Дай вам Бог здраві. Хорошо. Дякуємо. Я бych vám jenom chtěla říct, že minule takhle spontánně zůstal v divadle několik brýlí. Prostě dochází ke spontánnímu uzdravení. Prostě dneska si ty brýle, když tak vemte sebou, už jich máme hodně. Případně třeba můžou hodit někomu z kamarádu a tak, ale když jsme u těch brýlí, já tady tak žertuji, Boris. Ty se na mě díváš hrozně přísně. Tady žertuji. Já ještě odnapouku tam. Já, tak, rozumím. Ale když jsme u těch brýlí, neprozradil by si nám jedno, dvě cvičení, jak si je posílit. Jako, když se člověk začne blížit k té pětce, tak úplně nevím proč, ale začne text oddalovat od očí, aby lépe viděl. Ну, нельзя не вспомнить великого Вильяма Бейтса, американского ученого, офтальмолога, врача. Tak musím vzpomenout velikého Williama Bejtse, to byl lékař, oftalmolog, veliký vědec. Который первый сказал, что брилы шкодят, и можно злепшать зрак без брил. Dobře, taky tady nechte. Omlouvám se, nechte. Tady máte, odevzdejte. Který první řekl, že brýle škodí a že můžou zhoršovat zrak. A přišel on na to tak, že on начал пропицовать в маленьком городке после высокой школы. Po vysoké škole na to přišel tak, že začal pracovat v malém městečku. I všem připisoval brýle, říkal, že brýle vás spasou, vás zlepší zrak. A všem předepisoval brýle, říkal jim, že je zachrání, že jim zlepší zrak. No, on byl takový entuziast, že on nečekal v ordinaci, pokud k němu přijdou. Tam dom od domu obcházel весь этот городок и měřil u всех zrak. Byl takový nadšenec, že nečekal v ordinaci, až za ním ten pacient přijde. Ne, objížděl to městečko a dům od domu chodil a měřil jim zrak a předepisoval. To bylo 100 let nazad. To je před 100 lety. I вот тогда брилы стоили дорого, и кули этому не в шахне их покупали. Tehdy ty brýle byly hodně drahé a ne všichni díky tomu si je koupili. Так вот, Вильям Бейтс через год опять прошел всех, и те, кто не приобрел брил, у них зрак остался стейный, а те, кто приобрел брил, у всех сгоршился. А Вильям Бейтс не был линей, а за рок засе всехне обвел в том местечку, а зистил, что те, кто си ты брил не купили, так им тен зрак зустал стейный, а те, кто нам дали ты бриле, так се им то сгоршило. На следующий год то самое, на следующий год то самое. Дальший рок то самое, дальший рок то самое. И Вильям Бейтс сказал, значит, я шкутся, делаю не добро, а зло. А Вильям Бейтс тогда так прогласил, то сам тогда шкутце, я ее не лечим, але дела шкодим им. Ну, он был гениальный, он обратился к йоге, он поехал в резервации к индейцам, у которых зрак был великолепный всегда. A on teda se snažil to napravit a jel za jogíny, studoval jogu, potom jel za indiány, snažil se, protože oni mají výborný zrak, tak zjistit, uznať, čím to je. Oni na svoje hlaza cvičí, co dělají. Tak snažil se zjistit, co s těmi očima dělají, prostě I jak cvičí. I rozrobotil svoju metodiku na osnově těch učení.
a propracoval svoji metodiku na základě těchto všech poznatků. I on sebral všech lidí, koho zrak zhoršilse i сказал, ну я виноват, я их исправлю. И за рок он в этом городе полностью восстановил зрение. А потом всехни ты, что им пошкодил тен зрак, рикал так, я сам винен, пошкодил сам вам тен зрак, так, я потреба, абих вам го справил. А за некий час просто всем тем, за рок тен зрак всем засе злепшил. И он с ними ходил по лесам и полям и делал свечение. Ходил с ними по лесе а по полях просто а цвечил. Переехал он в большой город, он был окрылен, он был уверен, что можно избавиться от брил. Так приехал до великого города, а он был так надчений той своей методикой, потому что видел, что это функует, а и можно избавиться от этих брилей. Но в великом городе до ближайшего леса было далеко. Но в том великом городе до ближайшего леса то было далеко. А люди ліні, куди-то ходити, що-то робити, всі заняті. Люди сау ліні, нікам ходити, нічого робити. І вбивці були проблеми, щоб людей зібрати на свої курси. А вбивці мав проблем, просто, аби ті люди прийшли на той курс. І тоді він подумав, а що, якщо... Те же движения, основное это движение глазами. Глаза постоянно по гибу должны быть, чтобы они хорошо видели. Чтобы кровоснабжение было хорошее, вижу хорошее, надо, чтобы глаза двигались. А то главное, что видел, что очи должны быть в неусталом погибу. Aby просто имели добрую виживу и так далее, аби добре видели, так се musí pohybovat. И тогда он решил сделать эксперимент. Написать методику, чтобы люди прямо у себя дома делали эти свики, али прямо в покое, или из окошка смотрели. А розгодил се уделать такой эксперимент, что просто начнет эти цвики, которые делали иначе в природе, делать в покое, в домах просто, або případně, аби ті пацієнти коукали з вікна максимально. И так он написал эту методику в журнале «Физическая культура». A tak to obsal tu svoji metodiku v časopise Fyzická kultura. I poprosil, aby lidé svoje odzvy přislali, koho co stalo. A poprosil, aby lidé posílali prostě svá zlepšení, to, co se jim prostě stalo. Přišlo hodně mnoho chvalebných odzvů. Přišlo hodně pochvalných dopisů. И Бейтс поверил, что это можно прямо у себя в комнате злепшать. A tak Bates uvěřil tomu, že přímo v pokoji je možné si ten zrak zlepšovat. A izdatel toho žurnálu govoril mu izdat srazu ohromným exemplárem knihy. I vzal náklady na sebe, a jemu řekl, bude vyplačovat honorár autorský. Tak a prostě vydavatel toho časopisu se vzal za to, že vydá obrovské množství těch knih Batesových a bude mu platit honorář. Эти книги перевели на другие языки, они вышли сразу в нескольких странах после Америки. А те книги потом переложили до нескольких языков, а вышли и в иных землях. Но потом Бейтс сам стал проводить опросы, и казалось, что практически почти никому его методика не помогает. Pak ale Bates začal dělat výzkumy a zjistil, že takto tímto způsobem, jak to předělal, že to prakticky nikomu nepomáhá. A prošlo už kolem 10 let posle toho, jak jeho kniha vyšla. A to bylo už za 10 let, když na to přišel, po tom, co vyšla ta jeho kniha. Přišel on k izdatelu a izdatel mu přiznal se, že v žurnále odzvu on písal sám. Když přišel za tím vydavatelem, tak zjistil, ten se mu přiznal, že ty pochvalné dopisy napsal sám. I na druhý den bijící od srdečního přístupu zemřel. Na srdeční infarkt potom Bates druhý den zemřel. Tak вот, on genij, on создал гениальную систему, но пошел на поводу у Линах
Лидии. И его методика не работает только по одной причине, что все цвечения надо делать в энку, там есть вид вдаль, вид на горизонт. Он byl genius, vynalezl metodiku, která opravdu pomáhá zlepšit zrak a tak dále, ale ta jeho metoda pomáhá jenom tehdy, když se dělá venku, tam, kde je vidět do dálky, na horizont. I сейчас есть много книг бельцев, вот их можно взять, но все это делать не в быту, а ином в энку, там, где есть погляд вдаль. И тогда его методика працует. Já budu dělat takový hodiny, tik-tak, Barenku, že nám hrozně běží čas a že za chviličku už... Aha, tak vot, буквально vám dva recepty, to je skákavý pohled a klouzový, skákavý pohled. Je to jedna sekunda na jeden objekt, vy vchodíte a smotříte tam, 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 převážně na dálné objekty. Takže jeden způsob, jak si zlepšovat strach, že budete takzvaný dělat skákavý pohled. Ten skákavý pohled se dělá tak, že vždycky se za jednu sekundu kouknete na jeden objekt, na druhý, na třetí, vždycky za sekundu měníte ten pohled. A do dálky nejvíc, na třetí, do dálky. I jest jeden variant toho skákavého pohledu, je to na svou dlaň i na dálku, měňajte sekundu na dlaň, sekundu na dálku. A ty objekty hlavně v dálce měnit, prostě skákat v dálce. A potom existuje druhá varianta toho skákavého pohledu, že se podíváte a měníte. Kouknete na dlaň za jednu sekundu do dálky, na dlaň do dálky a pokaždé někam jinam v dálce. I второй to close pohled, когда равномерно и плавно вы скользите взглядом по объектам. Rovnoměrně i plavno. Druhé to cvičení je, že chodíte a kloužete rovnoměrně pohybem a po objektech ze strany na stranu. Bych ráda pochválila Mária, že výborně klouže. Ale jenom v přírodě. Doma, v okošku, nemá cenu to dělat. Jenom v přírodě, někde, kde je vidět do dálky doma, z okna, to nemá cenu dělat. No a jestli chcete, je to ne... Услышите в оправду зажить и получить реальное излепшение уже за 3 дня. Так, на мой курс на зрак. Это курсы, которые на ИВИЦ заполняются, и если вовремя не объеднаться, то не попадете. Takže pokud nechcete to jenom slyšet, tak jako jedním uchem tam, druhým ven, ale chcete reálně si zlepšit zrak, tak přijďte na kurz k Borisovi. Ale jsou to kurzy, které se hodně rychle plní, takže je potřeba zavčasu. Ale můžete sami chtě by vůbec ty rady už tím zlepšit svůj zrak. Ale už tímhle způsobem, co vám tady poradil tyhle dvě cvičení, si můžete zlepšit sami sobě zrak. Или найдите мою книжку, там более подробно есть. Nebo si najděte moji knížku. Сборник с Ларисой Путиной у нас мы вышли. Сборник, помоси сам, написали мы ту книгу с Ларисой Путиной, а там є о зраку всехно написано. Дякую. Паренко, я бы попросила, теперь бы прочитала 4 дотази, которые тут есть от диваку, а rozloučili bychom se s tebou a s Patrikem transovou meditací, protože ten náš čas už, on tady hrozně rychle utíká. Tak dotaz je tady také na tvůj kurz astrální výstup z těla. Co to znamená? Co se tam léčí? Astrální ale musí to být... Těla. To veliký ruský, už interesný člověk, Michail Raduga, dal metodiku, která stala dostupna большинству lidí. Takže astrální výstup z těla dal geniální vědec Michail Raduga. On prostě přišel na způsob, jak poměrně rychle se dostat, prostě astrálně vystoupit z těla. I jak to opravdu большинство lidí může zdělat? A našel metodiku, jak opravdu to většina lidí dokáže udělat. Свои книги он сам перевел на разные языки, в том числе и на чешский, и выложил в интернете, где вы можете абсолютно бесплатно их почитать. Свои книги переложил до нескольких языков и до чештины, так что на интернету можете от ней найти книжку тех астральных выступов. Ну, конечно, по книге это сделать труднее, чем на курсе. Samozřejmě z knihy se to naučit je daleko těžší, než na kurzu. I v tom čísle při astrálním výstupu možno i léčit sebe. Při těch astrálních výstupech je možné léčit
vlastně sami sebe. Vylečil sebe Raduga od alergie a astmy, vylečili se mnohí jeho žáky. Michail Raduga sám se vyléčil z těžkého astmatu a z alergií. A mnozí jeho žáci také se uzdravili pomocí těch astrálních výstupů. No, poskolku nás není tak mnoho времени, podrobně, já už o tom nic neskážu. Takže nemáme moc času, tak víc podrobně už o tom nic nevíte. Děkuju. Ono by se taky mohlo stát, že bychom tady byli celou noc. A to nevím, jestli by tady v Ústí z nás měli radost. Dotaz jsem po chemoterapii rok a půl, mám stále necitlivé dolní končetiny, neustále brnění, beru neurofin a vitamíny, nic bohužel nepomáhá. Je nějaká pomoc? Ну, такие тяжкие припады, вот сказать, что что-то реально можно решить, я не знаю. Я честный человек и врать не хочу. Takže v takovýchto těžkých případech říct, že by něco pomohlo, já jsem čestný člověk a nechci lhát. Takže... Але, может быть, этот сеанс вам поможет, и так может стать, который вы прошли. Může se stát, že ta seance vám pomůže, kterou jste prošli. A tak já vám posavětuju po kamiškom chodit podřad. Doporučuji. Možno i po ostrom. Chodit pořád, každý den šlapat hodně po ostrých kamenech. Nabrat šírku paru hostí v krabičku z-pod obuvi i taptat se na něm. Nabrat si štěrk, prostě takový kamínky, asi takovéhoto průměru ostrý, do krabice od bot a každý den hodněkrát v těch kamínkách šlapat. V každém případě to bude jenom pользу, vreda od toho nepoloučíte. Naskolko to bude pользу zatím, já vám jakby, no, nemohu сказать, naskolko to bude... Každopádně to ničím neublíží, jenom to může být lepší. Jak hodně to pomůže, to vám neřeknu, ale prostě ublížit to nemůže, tato metodika. Děkuji. Někdy bývá tak, že hodně by já rád pomoct, no ne vždycky na to mám. Takže někdy se stává, že bych strašně rád pomohl tomu dotyčnému pacientovi, ale ne vždycky na to mám. Tak raz od onkologii, tot případ, kde já moc nepomohu. Takže zrovna tento případ, onkologická onemocnění, prostě jsou onemocnění, kdy já moc nepomáhám. Ale jestli vy готовы k zázraku, on vám obязательно přijde. Ale jestli jste připravená na zázrak, tak vám určitě přijde. Tak děkuju. Tady je taky roztomilý dotaz, jaké je použití toho rovnátka na záda. Tím je myšlen zřejmě ježek, tvůj vynález na spravení zad. Значит, это мой один из самых наилепших вынализов. У меня и вот. Але стручня, стручня. Стручня. Так вот. Положиться на него, на свои три перста его наставить. На два перста можно или на длань. Три варианта, на которые можно его наставить. Это будет прямо на ваши энергетические меридианы. Takže tímhle ježkem, to je pomůcka na zlepšení stavu zad, nastavuje se ty prkna od sebe buď na tři prsty, na dva prsty nebo na šířku dlaně. Já potom tam na konci budu stát u těch našich věcí a když tak vám prostě ukážu, povím. A léčí to... na něm. A... Okolo 10 minut. Hlavné je to uvolnění. Hlavné na něm uvolnit. Úžasně to léčí záda, i vyhřezlé blotinky a tak dále. Je potřeba si na to lehnout, uvolnit se a prostě to na tom DVDčku je přesně návod. Zkusit se jedno nebo z druhé strany, no k každému DVD, k každému ježku dается podrobné DVDčka, kde všechno je to opisano. Takže taky nebudu moc na to strachovat čas. Kdo koupí, u vás budou podrobné instrukce, jak na to, co s tím dělat. Na svět. Takže vypadá to, že ještě vyply baterky. Takže každému tomu trenažéru prostě dáváme DVDčko, na kterém je všechno dopodrobna řečeno a když máte nějaké dotazy, prostě nevíte si s tím rady, když si to koupíte, je potřeba zavolat mě. Já jsem ta cermanka, co bere ty telefony, kde je tam všude moje číslo napsáno. No tak, na něm. A je potřeba na něm ležet. No uvolněte si i buď vám jo, ležet, uvolnit se a bude ten efekt. Kolem 10-15 minut. Je potřeba ležet 10-15 minut. Barenku, tohle to je znamení. Už prostě nejseš v éteru. Došly ti baterky. Ale Borkovi to nevadí, on to ukřičí. Ale,
Ale ono stejně už ten večer náš krásný společný se pomalu naplnil. Tady sice byl dotaz na příběh s tygrem. Já se omlouvám, vy ho znáte určitě. A nebo si Barenka zase přijede příště a řekne příběh s tygrem. A já bych vás poprosila, pánové, jestli bychom se mohli rozloučit s našima divákama tranzovou meditací a pak v tranzu odešli do našich domovů. Этот пристрой, еще два слова буквально, считается пристрой самого великого Тригерместа Великого, с помощью которого он пробуждал схопности людей. Takže tento nový můj nástroj je nástroj, který měl sám veliký Trigermes. On pobouřil schopnosti lidí pomocí toho nástroje.
hluboký nádech. Hluboký nádech. Otevřete oči a usmějte se. Otevřete oči a usmějte se. Dej Bůh vám zdraví. Dej vám Bůh zdraví. Děkujeme, děkujeme mnohokrát. Děkujeme mistru Borisi Tichanovskému, Patrikovi Ký, Evě Cermanové, Máriovi Kubecovi. A Gabriele Filip. Děkuji. Především vám, milí diváci, že jste za námi přišli a že jsme spolu mohli prožít tento večer. Tak ať vám Bůh dá zdraví a vydrží s vámi na věky věku. Amen. Dobrou noc. Приобрести мумиё, приобрести мои лечебные или учебные сеансы там в вестибюле. Takže vy kurzisté to znají, ale vy, co to neznáte, tak Borka vždycky pro část lidí sem do těch vozíků velmi krásný mumiё tekutér, budu ho mít tam za chvilku, tam přiběhnu ke stánku, má tam léčebné seance, takže ještě chvilinku tam budu a... Какое-то время это было, кто-то еще, если захочет, может со мной сфотографироваться. Если бы никто хотел, так со со мной да, будет выходить, я тут почекала. А да. Так я бы еще рада сказать, что там Патрикови гудебные CD. Многократно дякуємо. Доброго ночи!